Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor kouče Marie Michaličkové, která mluví o e-booku Magická slova mistru života. Co si tedy kouč Marie Michaličkové e-booku Magická slova mistru života myslí? Kniha Magická slova života mě nejdříve nezaujala. Asi na ní nebyl ten správný čas. Potom jsem si ji však četla po druhé a po třetí a přistihla jsem se při tom, že skutečně přemýšlím nad tím, co mi chce kniha říci a že mě pozbuzuje v tom, co dělám. Děkuji za tuto knihu, protože vím, že pomůže těm, kteří se budou jejími radami řídit. Tato kniha vyzývá k akci. Aktivně pracujte na tom, aby se váš život posunul lepším směrem a proto se mi líbí a můžu ji směle doporučit. Marie Michaličková, kouč osobního rozvoje. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.